12 československých titulů proti 6 českým. To je finále naší první hokejové šance ligy. Dnes v Jihlavě čeká místní Duklu třetí finálový zápas proti hokejistům Vsetína. A stav série je 1-1 na zápasy. A atmosféra bude jistě bouřlivá. My jako fanoušci si nepřipouštíme nic jiného než výhru. No, takový bůra jim dáme určitě. No já věřím, že Vsetín vyhraje. A zítra taky. A v neděli to rozhodne. Jasný vítězství. Nic jiného si nepřipouštíme prostě. My postupíme, o tom žádná. A jestli to bude na víc zápasu nebo míň, když to bude míň jenom dobře. To skočilo 4-1 pro nás, bylo to super, ale Jihlava má zkušený manšaft, s Čachockým a Skořepou a tady se napovedala, to jsou kluci, co hrajou strašně bohu a ty zápasy znají, takže já typuju tak 6-7 zápasů. A bude to náročně ještě, jako Jihlava výborný klub, náš klub je výborný, jako bude to dlouhá série, ale uvidíme, no. 4-1 na zápasy. Horácký stadion v Jihlavě, kde Dukla vyhrála svých 12 titulů, dnes nese jméno CZ Loko Arena, má kapacitu 7200 míst, otevřen byl na konci roku 1955 a 30. dubna tohoto roku půjde celý k zemi a na jeho místě vyroste nová multifunkční aréna. Takže tohleto playoff je vlastně taková rozlučka. Není, ta bude skladnem. Ta bude skladnem. Strašně nás to mrzí v tom, že já si myslím, že ten zimák má něco do sebe. Kvůli fandění, to, že tam můžeme jako stát, takže si myslím, že to asi obrátíme. No rozhodně. Tak rozhodně určitě. Určitě. Odehrálo se tady několik desítek let, je to náš srdcový stadion, ale doba musí jít dopředu prostě, nedá se nic dělat. To se nedá vyprávět. To se nedá zveřejňovat. Stojím už vlastně nějakých 20 let na stejném místě a u stejného zábradlí, takže bych strašně moc rád, jestli to dopadne, abych si kus toho zábradlí odnesl domů. Jo, tak samozřejmě je to potřeba, ale tohle je prostě srdíčko. To vůbec nevíme, jak to bude. Bude to těžký, no. Budeme jezdit do Pelřimova nebo do Brodu. Doufám, že ne do Jindřichůva Hradce, protože to by bylo hodně z ruky teda. Dukla jenom jedna. Ano, to je jedna vesnice. Jedna dědina! Jedna dědina! No jasný, máme dost. Dostanete ji na stadion? Jo, v pohodě. Odpověděli za mě. Skoro nám tu nepustí. Jo, to je těžký uradovat, oni ještě přijíždí na poslední chvíli a... Já bych řekl tak 300. Já si myslím, tak 400 minimálně. Zítra nás bude teda ještě víc než dneska, ale rakot uděláme. Byli v neděli. Jaká byla atmosféra? Perfektní. A co čeká včetně nějaký Jihlavy? Peklo. Peklo je tady čeká. Poznají jihlavský kotel. Asi 4. Ale 2 funkční. Tohle pohled z kotle Vsetína. Vsetín dal právě gól, vede 1-0. Ještě tam nejsme, to, takže to nebudeme předbíhat. Bylo by to neskutečný dostat jednu na Lapač, no, ale myslím, že to ještě daleko, no, 1-1, to nic není, jsme jen na 4. Jo, to chceme, no, to chceme všichni. Jarda Jágr patří do důchodu už. Ten už tam nemá co dělat. Bude plný Lapač a jediný stadion, který ho vyžene. Pošle ho do důchodu. Už je to 2-0. A je to 2-1, bude to napínavý. Atmosféra je vynikající, jako vždycky na Dukle. Jihlava je nejlepší na světě. Dnešní atmosféra je úplně parádní. Je tady skoro plný stadion. Sice prohráváme, ale to vůbec nevadí. Fandíme dál a to dáme. No, tak snažíme se vyrovnat, ale na to vyjde, no, vidíme, no. Jsme bez obránců a teď se to prostě otočí. No, překvapilně Havaránek, jak hraje teď výborně, jako z jihlavského kádru a u nás probudil se konečně Jirka Říha, který mu to tam padá, jo, na nehorázný bomby, jako jo, a celkově kádr šlape jako tým a u Jihlavy si myslím, že taky, takže výborný finále. Moc se nám nelíbí, no, moc se nám nelíbí, jako, mně se nelíbí. Je to slyšet, ne? Maximálně přísru Slijovice. Přísru Slijovice, souhlasím, já takhle. Dva pro Vsetín, atmosféra furt geniální. Jihlava dala gól, vteřina do konce, Jihlava prohrává 3-4 a oba kotle dělali, co mohli a atmosféra tu byla naprosto špičková. A my tu ligu vyhrajeme. Jarda Jágr ještě zapláče, protože on pozná sílu Lapače. Sílu Lapače. Čau. Zítra se hraje zase, Jihlava je pořád hokejový město. Tak bylo to skvělý, no, ale tak jako, víte co, když není stadion, není co řešit, že jo, jako lepší, ať hrajou ty mladí, ať se zaučijou, než jako, že jo, postup o čem, to nemá, o ničem, že jo, jako, ale Jágr, že jo, na Kladnovi jsme rádi přijeli, že jo, se podívat, no, ale snažili se kluci a Dukla do toho, to je srdce, že jo.